Dámy a pánové, dneska vás tady vítám u druhé, jak to mám říct, prozkomáči, něco jak je ekopark. Jestli se neviděli, tady vidíte náhledovku a lesopark. Pojďme do lesoparku. Tady vám ukážu, co doma. Toto je moje sestra, to má ruky jak toto, ale... A umila jsem si i. A toto máme co bylo lesopark. Jsou to různé. A můžeme jíst. Potom je to prievici. No, tady máme takový cedule, ne cedule, ale sochy, vidíte, tady je clown a pojďme si ukázat všetky. Padla sacha, zrazu dost roztříštěná, ani nevím, co to je. Já jsem nějaký škrumkáčem. Je to krumka. To mu padla hlava. Asi to někdo zničil. Aby to odfukal větor, je tam trýsný zákaz chytece. A teraz vám to ukážem. Tam, tady můžete vidět zamknutý. A můžete zamknout. Když bude vaše děcko robit zle, tak můžete takto spravit, že bye bye bye. Tak ahoj Vigo. Čau. Ne. Tak ho neosvobodí. No, tuto a je nějaká cedula ještě, toto je hlavní klub a tam jsme išli, ne že zadním, ale jsme to otočili, protože tam jsme išli blbou cestou. Ta jelinka tam něco kope. Ale vidíte, je tam kohutík, kolo. Tak doufám. No a pojďme dělat. Kapek nebo krv. Zase to není sacha, asi to je za Rio, bro. To je to jistě na té druhé straně. Tam je aj ohnisko. Ukaž kameru. Tak můžeme se jíst.
Točíme se, protože už je tma a musíme jíst. Už se to nedali natáčet videa, no tak prosím, dajte like a odber. Není mi to jediné, čo mi stačí, je dať like a odber. Sice ste dali strašne veľa od Ekoparku Relaxu. To sme išli k 10, a až mám 34, to je pre mňa ako takto a takto. Takže prosím, dajte odber, nech som dáme 40. No to by bolo už rekord. I like. No, Čo to je? oni sa tu zasvetili práve svetla. Si to videli? Takže dajte like a odber. Prosím. Like and subscribe.